Ahoj, zdravím, tady Robert a vítám vás na předpovědi na červen roku 2023. A do 5. června jsme v čase smrti, takže je to čas těch 5 dnů, kdy je dobré odpočívat podle mě až večer a snažit se během těch dnů opravdu se zaměřit na to své budoucí já. A na všechno, co chcete v té budoucnosti žít a snažit se to žít už tady a teď. Nic neodkládat, snažit se věnovat přesně činnostem, které byste chtěli dělat třeba i za 10 let nebo i za 20 let a věnovat se jim hned teď. A nenechat se vztáhnout ničím, žádnými myšlenkami z minulosti a jelikož jsme pořád v čase blíženců, tak s blížencemi chodí i spoustu pochybností. Je to znamení, které je velmi nadané, talentované, mnoha směry. Řekl bych, že rozmanitost a komunikace jsou dvě slova, které velmi, velmi toto znamení vystihují. Nicméně je to na úkor jejich pochybností o sobě, o tom, zda tomu, čemu věří, je to opravdu ta správná cesta a někdy mají občas problémy u něčeho dlouhodobě vytrvat. A to se může vlastně s tím časem té smrti, což je sice jenom 5 dnů, jako by z začátku, ale je dobré si pamatovat, že o sobě nepochybovat a nemluvit o sobě zlo, nepřemýšlet o sobě ani o druhých špatně, neřešit slovem, protože to slovo, jak to vnitřní, tak to vnější, má obrovskou sílu. A jakákoliv myšlenka, která by zpochybňovala vás, vaše aktivity, zbytečně oslabí váš záměr. Takže hlídejte si své myšlenky, přestože možná uvidíte, co vás všechno ještě čeká, protože budoucnost může být daleko, tak neztrácejte elán, odvahu a naději, že všechno dopadne tak, jak má. Takže naučte se důvěřovat, méně o sobě pochybovat. A to platí pro celý 2/3 června, kdy vládne znamení blíženců, které je hodně spojeno s tou myslí, s vnitřním dialogem a je vhodné pracovat s afirmacemi, s mantrami a s modlitbami, protože přesně tyto techniky používají slovo jako nástroj a máte velkou příležitost svůj mysl změnit tak, aby nebyla parazitující, ale aby vás podporovala, byla vám nápomocná, aby to byl, jak se říká, ne, aby to nebyl špatný pán, ale aby to byl dobrý sluha. A to sluha se mi nelíbí, prostě aby to byl dobrý parťák, aby to byl spojenec, aby to byla část vás, která vás podporuje a bude vás podporovat i v těch nejtěžších chvílích, kdy o sobě nejvíc pochybujete. Tak abyste tam našli toho vnitřního podporovatele, průvodce. Jinak od 6. června do 18. června začíná velmi krásné a silné duchovně laděné období deště. Jo, já tohleto období mám moc rád, je to jakoby moje velmi oblíbené období, čas, kdy se děje spoustu zázraků. A v kombinaci s archetypem blíženců může docházet k různým synchronicitám, náhodným setkáním, zvláštním setkáním s lidmi. Takže můžete potkávat opravdu úplně zázračným způsobem lidi, kteří vám mohou do života vnést něco hezkého, nového, inspiraci. A zároveň se velmi silně můžete propojit s duchem. Ten čas může být velmi mocný právě v komunikaci s vyšší inspirací, s životem samotným a může se dít spoustu zázraků. Je to období, kdy vládne především síla pozornosti. Je to déšť, někdy se říká bouře. Je to vlastně znamení, které nás učí o tom, jak funguje naše pozornost, jak funguje naše mysl a to, čemu ji dáváme, tak to exponenciálně roste.
jo, v tom čase obzvlášť. Jo. Takže pokud se budete trápit nad tím, co je všechno špatně a budete v okruhu lidí, kteří se vás neváží a budete víc řešit problémy s klientama, kteří na vás křičí a místo toho, abyste byli s přáteli a s rodinou a rozvíjeli tyto hezké vztahy do hloubky a místo toho raději jste v práci a řešíte problémy s klientama, kteří se nám nechovají úctivě a kradou vám důstojnost, tak to samozřejmě není dobře. Jo, je dobré si neustále v tom čase od toho 6. června do 18. června uvědomovat, k čemu dáváte svou cenu pozornost. A když si všimnete, tak celý svět je založený na tom, že po vás chce vaši pozornost. Takže různé reklamy, jsou to samozřejmě i naši nejbližší a lidi z našeho pracoviště nebo klienti, prostě všichni chtějí naší pozornost a kvalita této pozornosti je to, co můžeme dát sobě i druhým. A samozřejmě, pokud budeme obklopeni hezkými lidmi, budeme v dobrých sociálních vazbách, a já o těch sociálních vazbách mluvím záměrně, protože je čas blíženců, které je právě vzdušné, a vzdušné znamení jsou hlavně o tom sociálním prostoru. Je to o tom, s kým komunikujeme, s kým jsme nejčastěji v sociálním kontaktu, a pokud se postaráme o to, aby jsme měli zdravou síť lidí kolem nás, tak nám to dodává tolik pozitivní energie, že ne náhodou vědecké výzkumy vyskoumaly, že nejdéle žijící lidé nebyli ani příliš bohatí, jako spíš přátelští a měli kolem sebe lidi, kteří je měli rádi. Takže takovou sílu mají naše vazby a proto je dobré v tento čas se zamyslet nad tím, s jakými lidmi chceme trávit čas nejvíc a podle toho se taky zachovat. Protože je něco jiného chtít a něco jiného opravdu žít. Takže pokud něco chcete, tak to i hned dělejte, nic neodkládejte. A období deště je vhodné i pro inovace, jak co se týká vašich projektů, tak jiných koníčků. Takže pěstujte, pečujte o to, co máte rádi, ať jsou to vaše koníčky, ať jsou to lidi, rodina, ať jsou to přátelé. Pečujte o své projekty, pečujte o to, co chcete, aby ještě víc rostlo. A pak to bude plodný déšť, pak to bude opravdu čas zázraků, mohou přijít sny, které vám mohou změnit život, můžou přijít okolnosti během všedního dne, díky kterým si uvědomíte, co chcete opravdu žít. Takže buďte otevření té vyšší inspiraci a nenechte se vtáhnout do té kolektivní karmy různých strašidelných zpráv a různých taktik, jak vás odpoutat od pozornosti vašeho srdce. Protože to samozřejmě vždycky hrozí, protože jsme v polaritě, žijeme v polaritě, takže samozřejmě s plodným deštěm jde ruku v ruce bouře, kdy právě, když tu pozornost dáváme špatným směrem a krmíme toho temného vlka, ne toho dobrého vlka, a tak samozřejmě ten život pak nám může připadat jako jedna velká katastrofa, velká bouře, kdy se všechno boří, rozkládá a všechno je to opravdu jako hrozný. A znamení blíženců někdy má trošku tendenci k maniodepresivitě, to znamená, že oni jsou občas nahoře, ty lidi, a občas dole. Je to trošku tím, že jak jsou rozmanití a dokáží cestovat do různých světů, tak se zdržují nejen vždycky na Olympu, ale jsou často i v podsvětí. Takže proto ta rozmanitost cítění někdy v jiných znameních nebo u jiných lidí vlává otazníky a nechápu, jak tenhle ten člověk může být na jednu stranu tak veselý a pak tak pochmurný. A někdy se lidé v blížencích mohou druhým lidem připadat jako Jekyll a Hyde. Oni opravdu mají opravdu velkou rozmanitost v tom, jaké projevy v sobě mohou vyjadřovat a
ty projevy mohou být opravdu velmi rozdílné, což jakoby překonává veškerou logiku a to pak trošku může vyděsit. Takže co se týká toho znamení blíženců, ono vlastně v té vyšší formě je to opravdu taková ta božská komunikace, takový komunikace s duchem, komunikace s vyšším já, s anděli, s nitrem. A to je to, jakoby, co je dobré také rozvíjet. Že můžete rozvíjet naslouchání, meditaci, meditaci skrze naslouchání, meditaci na to, kdo jsem. Je to vlastně ta jedna z nejznámějších meditací vůbec, Atmavičára. Jo, ptát se, kdo jsem, kdo opravdu jsem a ponořit se do toho ticha a naslouchat srdci, zda nám neodhalí pravdu nebo nezačne odhalovat to, kým doopravdy jsme. A doporučuji si během toho času deště opravdu věnovat 20 minut meditaci, udělat si prostor pro to, abyste se mohli skontaktovat s tím vyšším principem a samozřejmě být otevřeni inovacím a novým lidem přicházícím do vašeho života. Pak přichází čas byliny. Takže vlastně celý ten červen je vlastně od toho 6. června do konce vlastně krásným časem pro léčení, pro expanzi ducha. 19. června až do 1. července bude právě období byliny, které při kontaktu s přírodou podporuje schopnost léčit, protože tuhletu schopnost má každý z nás, protože každý člověk má schopnost léčit a mohou se probouzet ve velké míře léčit ve dovednosti lidí. Pokud budete mít třeba zájem něco ve svém životě vyléčit nebo stvárňovat nebo probudit svého nějakého tvůrčího ducha a léčit skrze umění, tak je to skvělý čas, kdy můžete právě skrze hlubší uvědomění si, co to opravdová krása je a probuzení vašich léčivých sil, které můžou jít samozřejmě i přes sny, tak to může být čas, kdy si dotknete něčeho, co jste třeba ani neviděli, že sobě máte. Takže pokud potřebujete něco vyléčit, jděte za lidmi, kteří léčí. Pokud máte chuť pomáhat a léčit, tak to začnete dělat, pokud jste o to požádáni a nebojte se, protože ten čas tomu přeje. Já bych se ještě zaměřil hlavně na to období deště, protože ono krásně navazuje na to léčení po tom, co přichází, na to období byliny. Takže vlastně pokud se vám podaří udržet pozornost, vlastně kvalitu vaší pozornosti směrem nahoru, samozřejmě i dolů, ale abyste byli vlastně v tom srdci a podaří se vám nedávat pozornost strachu a jiným pokušením, které mohou být kolem, tak pak to období byliny může být opravdu mocné. A pokud budete v přírodě, tak se tam mohou dít zázraky, můžete pocítit až přítomnost nějakých bytostí jemnohmotných, které budou přítomní. Pevně většinou jsou velmi oni jsou vždycky, ale jejich přítomnost je ohromně cítit vždycky, když je jeden z těch 8 hlavních svátků v roce a teď bude právě letní slunovrat, který nastane 21. června právě v čase byliny, takže to může být opravdu jako velmi silný léčivý čas. Je to ještě na den Jaguára ve vlně byliny, takže je to opravdu silný den, ve kterém se toho může hodně spravit a vyléčit, pokud tam budete mít položený pevný záměr a budete otevření těmto změnám. Samozřejmě, pokud nebudete naladěný na
otevření těmto silám, tak to léčení může přijít třeba v nějaké menší míře nebo velmi jemné, až nepostřehnutelné, ale pokud tam toho budete přítomní, tak se mohou podle mě dít zázraky a můžete svůj život změnit k lepšímu. Můžete žít krásněji než doposavat. Protože znamení byliny je především o kráse ducha, takže se doporučuje v ten čas i nejen věnovat se svému zdraví a hledat nové způsoby toho, jak léčit své tělo a jak se o něj starat a jak jíst zdravě, tak se to týká i naší mysli, kterou můžeme stvárňovat právě formou obrazů, můžeme zpívat písně, můžeme malovat obrazy, můžeme navazovat hezké vztahy na pracovišti a hledat v lidech to krásné, co přetrvává. Protože je jedna krása, která je nám předkládána společností, jsou to různé vzory, modely, které jsou často pro mnoho lidí nedosažitelné a ty mohou vyvolávat pocit méněcennosti. Ale ta pravá krása, ta má vzestupnou tendenci. Většinou je postřenuta v očích nebo v úsměvu, upřímném úsměvu nebo vůbec v té povaze toho člověka. Ta krása může být samozřejmě i temná, může být světlá, může být různě namíchaná, ale důležitý je ten pocit, který vlastně cítíte z lidí a z různých situací, z různých děl a jestli ve vás ta krása i přetrvává, jestli to není jenom pomíjivá krása, která je krátkodobého charakteru, protože všichni stárneme, všichni naše tělo se mění a udržovat tělo se určitě vyplatí, není dobré ho zanedbávat, nicméně lpět na fyzické kráse příliš, pak někdy vypadá strašidelně. Takže je dobré hledat krásu, která přetrvává. A nechat se léčit přírodou, a hledat v lidech to, co je hezké, všímat si těch, kteří vám opravdu pomáhají a neskákat na lep jenom těm, kteří dobře vypadají, ale nakonec se třeba nechovají tak, jak vypadají. A co se týká ducha, tak je to čas, kdy je dobré právě se zaměřit na toho vnitřního léčitele, na probuzení svých vnitřních léčivých sil a něco pro to udělat. Můžete se přihlásit někam do nějakého kurzu, můžete jít k moři na nějaký léčivý seminář, můžete pracovat se sny, které mají potenciál léčit, můžete opravdu být v tom hodně kreativní, protože v dnešní době v oblasti léčení a terapie je opravdu je tam opravdu mnoho cest, které uspokojí určitě každého náročného hledače. A ještě bych chtěl teda zmínit tři teda dny, zopakuju, letní slunovrat 21. června kolem 5. odpoledne v den jaguára. Určitě jít do přírody, zapálit někde oheň, svíci, pomodlit se za sebe, za své blízké, vyslat přání a být se s lidmi, které máte rádi. Posílit se ve svých dobrých záměrech a samozřejmě, když to bude všechno provedeno, tak si myslím, že síla záměru bude veliká. 18. června je novoluní v Blížencích na 27. stupni. Je to poslední den období deště, takže je to velmi silný duchovní den, kdy můžete mít i kontakt se svým buď vnitřním učitelem, nebo potkáte učitele, průvodce někde z nížku. Může k vám přijít člověk moudrý, znalý věcí a může vám pomoci se na vaší cestě posunout rychleji dopředu. Ale nemusí mít formu fyzickou, může to být i člověk ve snu, nebo bytost ve snu, může to být váš vnitřní vůdce,
vaše srdce, jo, takže záleží na tom, co ve vašem případě je zrovna jako vhodné, ale uvidíte. Takže 18. června bych si určitě zapsal sny, pokud se vám budou zdát, tak určitě se hnedka ráno zapište, mohou být velmi, velmi poučné. Je to na den opice, 13. den, takže poslední den období dešti na den opice, kdy se vrátím, že můžete naladit na svého vnitřního učitele. A 4. 6. To je ještě v čase vlastně v období smrti, je to úplněk ve střelci, kdy se může dít opravdu mnoho změn, protože je to na den pohybu a pohyb, den pohybu nebo země, je to den, kdy opravdu se mění hodně věcí, hodně vztahů, hodně okolností a ten úplněk je v pohyblivých znameních, takže samozřejmě bude možná víc stravitelný pro lidi, kteří mají ve svém horoskopu oheň a vzduch, pro lidi, kteří mají převážně zemi a vodu, tak což jsou vlastně zemská vodní znamení, ale já určitě beru potaz hodně i ascendenty a lunu, takže pokud máte lunu nebo ascendent v ohni nebo ve vzduchu, tak vám úplněk ve střelci nebude dělat problém, naopak se můžete cítit více odvázání, můžete udělat velkou změnu v životě a doporučuji ten den udělat nějakou symbolickou změnu, oslavit ten úplněk na nějakém naprosto novém místě s novými lidmi a pokud možno sledovat energii, která je neviditelná, která se pohybuje všemi vztahy, všemi zaměstnáními, všemi okolnostmi a je dobré se dívat za to, co není vidět a co je spíš cítit a podle toho se řídit. Ten úplněk ve střelci může pohnout s určitými vztahy. Řekl bych, že do mnoha životů mohou přijít lidé pro nezadané, to znamená možnost nějakého nového vztahu, pro dlouhodobé vztahy, které prochází několikaletou krizí, to může být změna ve vztahu a výrazná. Takže u některých to může být i rozchod, u někoho to může být nové nastavení podmínek ve vztahu. Takže buďte otevření všem změnám. A to je asi k červnu vše, co mě teď napadá, takže přeju vám, ať červen oslavíte, jak nejlépe dovedete, ať jste otevření božím myšlenkám a velkému léčení, které koncem června přijde a bude určitě vrcholit letním slunovratem 21. června. Takže mějte se krásně, ahoj.